Já si dovolím zneužít své přednostní právo, abych přítomné i nepřítomné upozornil, že v minulosti Poslanecká sněmovna schválila usnesení, kterým stanoví, že všichni členové vlády se zúčastní úvodního jednání poslanecké schůze Sněmovny až do schválení jejího pořadu a celého projednávání bodu pořadu schůze, kterým je žádost vlády České republiky o vyslovení důvěry. Je to tedy z roku 1996, takže je to poněkud starší ustanovení, nicméně je stále platné na začátku jednání v této sněmovny. Prvním jsme ho schválili. Takže myslím si, že tady nemusíme hlasovat o návrhu tady kolegy, protože to usnesení je platné a tím je to vyhotoveno.